Tak dobrý den, já jsem Kačka, tady vedle mě je Terka a Hošani Ondřej a Albert. A tímto bychom vám rádi chtěli povědět něco o životě paní Januše Šmídové. Tak, paní Januše Šmídová se narodila v Bílině, v takzvaných Sudetech. Žila tam hlavně s babičkou, jelikož rodiče se poté přestěhovali do Prahy. V roce 1939, kdy Němci vlastně začali okupovat Sudety, se s babičkou rozhodli, že vyrazí za rodičema do Prahy. Ale jelikož se babička bála kontrol, tak šli do Prahy pěšky celou dobu. Z dětství si toho moc nepamatuje, ale pamatuje si hlavně, že cítila strach z toho, že se rodiče báli a že nevěděli vlastně, co přijde a co bude dál. Tak paní Šmídová se narodila roku 1935 a většinu života prožila hlavně v Praze. Studovala psychologii a rétoriku a později pracovala v kaučuku a nakonec pracovala u celní správy. Paní Šmídová při vlastně vstupu do kaučuku získala větší rodinný byt hned při vstupu, když tam přišla, a tím se i taky nějak seznámila jakoby se svým manželem, protože získala byt, ale jak tam byla nová, tak se tam různě říkalo, že je nová a ještě se o ní moc nic neví, takže si nezaslouží zas tak velký byt, který by mohl mít nějaká jiná rodina. Tudíž později dostala jiný byt, mnohem menší, a taky tím, že získala tento byt hned ze začátku, tak náměstek toho kaučuku, aby paní Šmídová s tím bytem neutekla, tak jí našli manžela. Začali jí hledat manžela právě kvůli tomu, aby s tím domem neutekla. Partnerský život měli spolu moc pěkný a paní Šmídová se vlastně až na svatbě se svým manželem dozvěděla, že byli 4 různí muži na výběr, ale tento se k ní nejvíc hodil. A také na svatbě vlastně zjistila, že ten byt, co jí sebrali, bylo právě kvůli jejímu muži, který to právě hlásal, že ten byt si zaslouží jako nějaká rodina. Paní Januše Šmídová je velice milá paní, velice krásně nás pohostila, byla velice vstřícná, že taky velice plným životem, chodí přečítat dětem do školky, dělá kurzy a občas i doučuje rétoriku. Tak já bych ráda poděkovala právě paní Januši Šmídové za to, že s námi postoupila tenhle ten projekt, naší paní třídní učitelce Soně Semotánové a samozřejmě Barboře Venclové.